akce. Jardo, co myslíš? Jaké pivo je u nás na severní Moravě nejlepší? Tak přeci to naše. Hořké, Nošovic, Radegas. Synku, pro ostraváka, vždycky ostravar. Pivo, to my tady máme rádi. A víš, co nemáme rádi? Když nám tu pražáci cpou ty svoje cipoviny. Přesně tak, Mirku. My to tu máme rádi po našimu. A víš, co máme rádi? Ty fajné lidi, co tu žijou, co robí ty nejlepší auta a nejkvalitnější ocel. A babi, my tu máme nejhezčí. Však jsi taky našu jednou dobu vzal. A včel chodíte po Beskydách. A města, to máme krásná. Ostrava, Opava a Nový Jičín, který všechno vyhrává. Jenom ty prachy z těch pražáků na ty silnice musíme vyrazit, bo budeme furt stát jak hňupy. A víš, na co se, Mirku, těším? Až Baník bude zase porážet Spartu. A Vítkovice budou mistři. A na to si připijem. Na zdraví. Na náš kraj. Na severní Moravu. Jestli to tady máte stejně rádi jako my, přijďte 7. a 8. října senátním a krajským volbám.